Dneska jsem si pro vás video připravila sama, protože jedu do Švýcarska na vánoční trhy na víkend. Jedem s mamkou jenom dvě a Sába bohužel nejede, takže budu vlogovat jenom já, jako když jsme letěli s bráchou do Říma. A tady už mám připravené nějaké věci, co si chci vzít s sebou. Kožich a to sako z haulu. Ten haul budu stříhat teď v autobuse a se mnou už můžete... Ne, nevidíte vánoční výzdobu. Beru si sebou jenom tyhle ty obyčejný drátový sluchátka a tenhle ten stativ. Elektronickou knihu, protože se mi nechce tahat ta fyzická. Jinak vím, že tenhle kanál ještě nesleduje moc lidí, ale doufám, že se to změní. A kdybyste pak někdy měli zájem o nějaký video o knížkách, tak můžu udělat. Protože jich mám docela dost, bych řekla. Mám s kým se o tom bavit, že kamarádky nečtou, kamarádi už vůbec ne. Jsme tady na německo-rakouských hranicích a máme půlhodinovou pauzu.
že si jdeme nabrat nějaký, já mám nejradši ty červený klasický. A jdem dál. Vybereme tuhle tu tašku. Jsme teď tady na náměstí a prošli jsme to a vrátíme se sem i večer. Jdeme se podívat do obchoďáku. V obchoďáku jsme nic nekoupili, líbila se mi tam jedna kabelka. Fakt jako pěkná, ale stála 14 000. Možná příště, no. Teď začalo pršet a z kostela nás vyhnali. Sice prší, ale taková zima není. Myslím si, že je to docela v pohodě. Jdeme si dát punč. Mějtej alkohol, prej. Teď jsme se akorát vrátili ze Švýcarska a přijeli jsme o něco dřív. Přijeli jsme v 6, měli jsme tady být ve 8. No a já jsem si řekla, že to video zakončím takovým menším, no spíš velkým haulem z Lindu, protože v tom Lindu jsme si koupili toho docela dost. Máme i tuhle tašku. A když ji teda otevřu, já mám od toho ty krabičky i jsme vzali. Jsou moc hezký. Ještě tohle sedíčko. Ještě tady mám teda dvě tyhle ty tašky. Pak ještě to, co není čokoláda, tady mám poslední tyhle ty dva panáky, takový pivový. A ty jsem vzala pro mě a pro Sabču, protože my si vždycky takhle něco vozíme, když nejsme spolu. Má ráda pivo. Takže tak. Začala bych s těmahle s těma sušenkama. Ona jak se tam k nám připojila ta Teres. Tak nám doporučila i tyhle ty sušenky, že jsou fakt dobrý.
Ještě tady mám pro sebe tuhle tu magnetku krásnou, já mám ráda tyhle ty malovaný. Dál tady jsou tyhle ty tyčky, ty jsme vzali bráchovi. Máma vzala tyhle ty dvě ovocní ještě. Je to teda hořká čokoláda, by to měla být s chili, to je zajímavý. To ani nevím, že tam vzala, takže... Ona je tu německy, jo teda, ale... Mléčná čokoláda s oříškama. Já jsem nabrala nejvíc těch červených, takže skoro všechno budou ty klasický, protože ty mám prostě nejradši. Ještě tady je pátá ta sušenka. Pak tady je to samý, ale v bonbonovém provedení. Dva tyhle ty kornoutky, což jsou taky s oříškama. Nějaká čokoládka ještě taková. Další, tady ten bonbon. Tak jsem vzala jeden bonbon šampaňský, protože mě zajímalo, jak chutná lint šampaňský. Tady tu čokoládičku, já jsem měla jich víc, myslím, že tři, ale mám tady jen tuhle. Já jsem asi možná jednu snědla. No, vám to pošle nějakou náhodnou kouli takovou, to ji otevře a vyjede tam takováhle čokoládička překvapení. Takže mám 25 těch červených, tohoto je mléčná čokoláda, že jo? Jeden ten šampaňský, ten je chudák sám. Dva tyhle ty bílý jenom. Dva tyhle, ty světle modrý a já nevím, protože pak mám ještě jeden tenhle a něco je kokos a něco je, myslím, něco. A i tyhle jsou možná kávový. Počkej. Já mám pocit, že tenhle tady je kokosový a tyhle jsou kávový. No a to je všechno. Takže je toho dost, ale já si myslím, že normálně, když jdete do obchodu, tak si to nekoupíte tolik toho. Když jste v té továrně, tak se to určitě vyplatí. Nikdo neodjížděl s prázdnou, jo, takže všichni si odvezli mixly. A tímto se s váma chci rozloučit. Doufám, že jste si tohle video užili aspoň z půlky tak jako já, protože mě to fakt bavilo natáčet, byla to sranda. Ty vlogy prostě jsou nejlepší, já vždycky to, co jsem nenatočila, kde jsem byla, tak mě to hrozně mrzí na jednu stranu, protože se na to ráda pak zpětně dívám, třeba na ten vlog z Říma. Někdy, když si vzpomenu, jako, tak si něco občas pustím, protože si říkám, je to hezký, že jsme takhle se s bráchou vydali, že jo, a aspoň to mám dokumentovaný nějakým způsobem. Takže jsem za to ráda. A je to teda všechno dneska, uvidíme se příště už u společného videa a zatím čau.